Čus lidi, vítejte u dalšího dílu stavby modelu Ford Mustang Shelby GT 500 1967 od firmy De Agostini. Minule jsme dokončili vlastně ty levý dveře, dodělali jsme tam to čalounění a dodělali jsme vlastně tu levou sedačku, že jsme vlastně k tomu vešku z toho pátého dílu přidělali vlastně ten spodek. A dneska budeme dělat zase dveře, pro změnu ty pravý přední. To je vlastně ten 13. a 14. pak. A vlastně než začneme, tak já jsem vlastně tady ty díly už měl předtím, já jsem je následně musel vyaklamovat, protože když jsem se poprvé pokoušel sestavovat tady ty díly, tak bohužel jsem zjistil, když jsem vlastně tam máte ten 13. pak, když vlastně namontujete ty části, které tam máte, jako to bylo u těch levejch, je tam vlastně dáte to zrcátko, přimontujete tam zase tu kliku a vlastně pak rozbalíte následně ten další, kde vlastně montujete to samotné sklo, tak tam vlastně pak poslední fázi umisťujete ten samotný pant a přes něj dáte takovou tu krycí desku. A bohužel u té pozice, kde má být ten pant, byla ta díra vlastně špatně předvetaná, asi o půl nebo o centimetr byla posunutá, takže když jste tam vlastně umístili tu desku, tak byste to nepřišroubovali. Takže já jsem to musel posléze reklamovat a De Agostini mi to už jako předtím kladně vyhodnotili, protože já jsem to samozřejmě nafotil a poslal jsem to, takže mi kladně vyhodnotili tu reklamaci a poslali mi obratem obě dvě čísla. Samozřejmě včetně časopisů, který už jsem měl. To už byla vlastně moje druhá reklamace, to jsem řešil vlastně ten model toho Ironmana. Jestli si pamatujete, to myslím, že byl ten druhý díl, kdy jsme vlastně dokončovali to pravý předloktí, vlastně poslali obě dvě devátý čísla, ty paky. To vlastně máte, že vlastně to devátý číslo máte vlastně to dokončení toho zápěstí, že tam vlastně dáte ten pancíř, ten plást a sestavíte vlastně a umístíte tam ten chránič toho lokte. A měla tam právě být ta desátá, což byl ten samotný ramenní kloub a oni mi teda omylem poslali dvakrát to devátý, ale posléze mi zase obratem zadarmo poslali to správný, to desátý číslo. Tak to by bylo, byste věděli, co se jako může stát, ale jak už jsem chválil, teďka jak vyšel ten díl s Ironmanem, tak jsem je chválil, že vlastně když vy doložíte vlastně, co se s tím stalo, tak oni tu reklamaci, když ji vyhodnotí kladně, tak obratem, je to velmi rychlý, obratem vám prostě pošlou to dané číslo, které vlastně bylo špatný. A nebo jestli došlo k záměně. Takže to by bylo k tomu. A ačkoliv to bylo sedmá zásilka, tak já jsem vám říkal, že existují ty dvě formy toho placení, toho předplatního. A já jsem využil tu formu, že to můžu zaplatit vlastně kartou. A když to uděláte, tak vlastně v sedmý zásilce oddržíte vlastně podložku se Shelby. Tady je vlastně vidět, to je ta samotná podložka, je kapánek tenčí, ale je taková zajímavá. Tady je vlastně vidět samotný ten model, jak bude vypadat. Když bude kompletní, vypadá, jsou tam hezký detaily, vypadá to fakt hezky. Je sice taková tenčí, ale dneska už se v podstatě takový tenký dělají, ale vlastně byla vlastně zadarmo, takže je docela dobrá, vypadá, že bude použitelná. Já si zatím tam jsem a tady, jestli to je dobře vidět, já mám tady tu původní, jak jsem vám u ní vyprávěl v minulém dílu, tak mám tam tu, já jsem říkal, tu nahou slečnu na té pláži, ona teda není na pláži, ona je na takovém útesu, já ji nebudu ukazovat, je takhle v dálce, protože zase by s tím určitě YouTube měl problém, protože je nahatá, je to takový umělecký akt, že přes vlasama si vlastně kryje to poprsí bujný, co tam má, jednu ruku má takhle ve vlasech a tou druhou rukou si zakrývá vlastně ten svůj klín. Jo, takže to by bylo a já už bych to jako nezdržoval a půjdeme se podívat na tu samotnou stavbu. Tady máme 13. číslo Shelbyho. Tady zase konkrétně to tady obsah, to, co nás tady vlastně bude čekat, to je ten příběh, ukázky vozů a stavba krok za krokem. Tady na fotografii je Carroll Shelby, pilot Formule 1, nedobové fotografie ze závodu v roce 1958. Tady ho máme zase. Tady je ukázka nového vozu
do Dodge Challenger SRT Hellcat 2015. Tady zase další ty vozy, další ukázky, a tady konkrétně interiér, jak vypadal toho Hellcatu. Tady je zase vyfocený motor a tady máme u toho Dodge vlastně udělaný technický údaje. A to je to, co vlastně budeme momentálně teďka dělat, to jsou ty pravý přední dveře. Tady vlastně to, co tady to obsahuje, tak to jsou vlastně ty samotné dveře. Zpětní zrcátko, k tomu samozřejmě šrouby, klika a taky šroubek, šrouby. Tady samozřejmě máme nákres té samotné stavby. A tady v první řadě, co uděláme, že tady je přesně vyznačená pozice, na, kde vložíme vlastně to zrcátko. Takhle bychom to měli udělat, takhle bychom to tady měli dát. A takhle by to mělo být, v tady té pozici by to mělo být, když nám to tam sedne. A tady vlastně to přišroubujeme těma šroubama MD05. Takhle by to mělo vypadat přimontovaný. V následujícím kroku vlastně sem umístíme tu samotnou kliku, kde vlastně jsou tady otvory, takže je to jasný, že prostě velký prostě otvor, do toho patří ta velká část, takže to tam prostě takhle dáme, to tady jasný na té fotografii, to tam dáme. Pak to samozřejmě přišroubujeme jedním šroubem a takhle to vlastně vypadá ta hotová část. A takhle to vypadá v tom autě. Tak to by bylo vlastně to 13. číslo a podíváme se na to následující. Tady máme 14. číslo Shelbyho. Zde zase obsah, příběh, ukázky vozů a stavba krok za krokem. A tady konkrétně nám tady ukazují, že vlastně v roce 1971 vlastně přišla novinka, to byl ten Mustang Boss 351, která vlastně vystřídala z roku 1969 ten Mustang Boss 302. Tady zase máme ukázku těch 351, toho Bosse. Tady zase máme Nissan, nový Nissan vlastně Skyline 2000 GT-R z roku 1969. Tady zase další ukázka těch vozů, včetně interiéru. A tady samotný vlastně, jak vypadal ten motor toho Nissanu. A tady vlastně je vlastně, jsou technické údaje toho Nissanu. A tady je vlastně to, co momentálně budeme teďka tady v té další části dělat. Ta druhá část těch dveří, to znamená, máme tady to sklo do těch dveří. Já bych teda ještě podotknul, jako jsem říkal předchozím, že tady mě mrzí, že oni říkali, že by to měly být ty dveře ty sklo, že by u těch dveří mělo být vysouvací, ale bohužel není. To je jako jediná, jako taková nevýhoda. Pak je tady samotný, tady jsou k tomu samotné šroubky, tady je samotný ten pant a krycí deska toho pantu. Tady je zase nákres, jak to budeme umisťovat. A tady je vlastně to, co uděláme. Takhle vypadají ty samotné dveře. Do nich vlastně vložíme to sklo. Tady je na to přitavný otvor přímo udělaný na to zrcátko, a že bychom to tam jak nedali, kdyby tam ten otvor nebyl. Pak vlastně přimontujeme to sklo těma šroubama, těma MD05 do těch vyznačených otvorů, dotáhneme a pak vlastně umístíme ten samotný pant, takhle ho máme sem dát, a pak bychom tam teda měli vložit tu krycí desku, ale já tady to je vlastně, že mi ty díly vlastně dali vlastně, že jsem musel tam ty původní dveře vyreklamovat, takže tady ty jsou vlastně nový, co mi poslali zadarmo, tak tady vlastně u těch původních, co jsem měl skládat minule, u toho původního paku, tady byly špatně předvetaná ta díra, ona byla někde tady v ty místa, takže logicky, když jste tam pak dal tady tu desku, tak se tam ten šroub vlastně nedal dát. Takže potom se tam vlastně umístíte tady tu desku na ten pant, tam to nacvaknete, tak tady takhle by to mělo lícovat, jo? Ty díry by měly lícovat a následně tam přišroubujete ten šroub ND 06 a přitáhnete, tak tohle by měl vlastně dělat ten samotný pant.
A takhle by měly vypadat ty dveře, když jsou vlastně zkompletovaný. Takže než začneme se stavbou, tak já jsem vám chtěl ukázat teda ten původní obsah toho 14. a 13. čísla, jak se mi teda musel reklamovat, co se mi tam stalo. Tak nejenom, že tady to jako zatelně nedrží, že se mi to nepodařilo dotáhnout, ale když se podíváte tady, já sundám takhle tu podložku, abyste to viděli, tak jestli si všimnete tady, tak jestli to bude dobře vidět, tak tady si můžete všimnout, že ta díra byla špatně předvetená. Díky tomu vlastně nemůžete tu podložku tam umístit, jo? A můžete ji teda umístit, ale nemůžete tam vložit ten samotný šroub. Já vám ještě pro ilustraci tam tu podložku vrátím, abyste to znova viděli, co to vlastně udělá. Takže vidíte, že vlastně ten šroub je úplně někde jinde, takže já vlastně, když tu podložku sem takhle dám, tak nemůžu ten šroub vlastně přimontovat. Takže ten samotný pant by byl nefunkční. To je jenom a pro ilustraci, abyste to viděli, co se jako může stát. Tak, tohle to je samotný obsah toho 13. paku. Toho po té výměně, jak mi dali novej. Naštěstí teda ta díra je teďka tam, kde má být, takže už to konečně dokončím. To jsem vám jenom ukazoval ty dveře, abyste viděli, co se může stát. A teď se vrhneme na klasickou, na přímo na tu stavbu přímo. Takže já si to takhle otočím. Vezmu tady, mám v první řadě dát to samotný zrcátko. Měl bych ho sem umístit takhle do toho přídavného otvoru. A takhle ho sem dát. Takže vidíte, takhle už jsem ho dal. Nevím, jestli je to dobře vidět, jo. Tak to zvětším, abyste to viděli, jo. Jo, takže takhle, já to ještě vyndám pro vás, takhle ho tam vložím, takhle tam vložím to zrcátko přímo. Takže takhle a vezmu ty přímo ty šrouby, ty tuším, to jsou ty, já mám tady připravený. To jsou takovýhle šroubky, já si budu vidět. To jsou ty, jak oni to tady píšou, to jsou ty MD05. Takhle vypadají tím a vlastně my přimontujeme vlastně ten samotný, to samotný zrcátko. Jako ono mi tam drží, jo, takže jako já vám to jenom, abyste to viděli, jestli to bude vidět. Šrouboval jsem ho tam, je mi divný, že tam nezajel pořádně ten šroub. Ale evidentně je dotažený. Teď mám tady někde ten poslední, ale s tím bude docela problém. Protože nevěřím tomu, že ho tam dám, ale on tam být podle mě jakoby nemusí, protože ten dvě to drží. Takže už jsem to zřejmě dotáhnul. Takže tady to vidíte, teď jsem tam vlastně dal to zrcátko, takže to už tam máme. A teď si to zase otočím, jo. A teď bych tam měl vložit tu samotnou kliku, tady jestli ji vidíte, to je ta samotná klika. To je úplně jednoduchý v podstatě, abyste to viděli, jo? Takže to je jenom takhle. A takhle ji tam jenom zasunu. Tak, klika je na svém místě. A já teď vlastně vezmu ten poslední šroub, co tady mám, a to je ten MP02. A vlastně připevním tu samotnou kliku tím jedním šroubem. No, asi si budu muset vzít tenhle, protože ten je menší. Mám tady samozřejmě jiný šroubováčky, ale vidíte, že ten šroub už je nějaký divný. Ten šroubovák, protože by měl být magnetický a on jaksi dobře nemagnetizuje. Tak. Byl jsem tam přesný šroub a nemůžu to dotáhnout, jo. Dal jsem tam úplně ten samej, ten co mi tady napsali, jaký tam mám dát, a vidíte, že on nám tam jaksi nejde, jo. Já ho tam nemohu přitáhnout, to je tahle MP02, já ji tam nemůžu dostat. A je přesně v pozici, kde má být, a jaksi bohužel, ono to vypadá, nechci věšet to, ale ono to vypadá, že oni nám tady zapomněli udělat díru, ale já to vyřeším následovně, jo, abych to teda nemusel reklamovat, tak to vyřeším následovně. Já
To vyřeším následovně. Já využiju, že můžu rozebrat tu původní. Takže tohle jim tady vrátím, protože to tady zase nevyvrtali, takže já to zase nechci reklamovat. Takže naštěstí teda, že mám ty původní dveře, takže... Tak, já jsem teďka vlastně vyndal z těch původních dveří, jsem vyndal vlastně tu kliku, kde nebyla ta díra. Takže jsem teďka vlastně udělal to, že udělám, že ji tam vlastně znova dám. Tak. A naštěstí teda, že mám ty původní ještě, že jsem jen to, takže jsem to vyřešil. Tak, takhle to máme přimontovaný. Jo, ta klika je z těch původních dveří, co jsem tady měl, protože bohužel opět se tam vyskytnul problém s tím samotným dílem, ale mně už se to nechtělo reklamovat, tak jsem to prostě vyřešil takhle. Takže to bychom měli, takhle to vidíte, to jsme teďka udělali, to jsou ty samotné dveře, tady jsme vlastně přimontovali to zrcátko a tu kliku a bohužel naštěstí teda jsem měl výhodu, že jsem využil tu původní, co byla v těch původních dveřích, takže jsem ji vlastně vyměnil, takže to by bylo. Tak tohle to je vlastně ten obsah toho 14. číslo samotné sklo, který tady vidíte. Je tady ten pant, ta podložka a ty samotní šrouby. Následně tohle si sem položím takhle stranou. Potřebujeme k tomu samozřejmě ty dveře, co jsme teďka dělali. Jo, takže to je takhle. Takhle to vypadá. Takže já tady mám ty samotní dveře, já vám je takhle, abyste je viděli. A teď vlastně já to teďka musím trošku oddálit, abych tady byl vidět. Takže takhle jenom ty dveře a tady vezmu to samotné sklo a vlastně ho takhle sem následně vložím. Tak, měl bych použít ty šrouby, tuším MD05, jak jsem si myslel, měl bych teda potřebovat 3 a De Agostini vždycky dělá to, že nám vždycky dává jakoby jeden navíc, tady je zase ten inteligentní zabalení. Tak, teď vezmu tenhle ten šroubovák a vlastně si srovnám to sklo a následně ho přimontuju. Tak doufám, že teďka už nebude žádný, vysloveně žádný problém. Si pomoc svým vlastním šroubováčkem, jenom teda musím zjistit, který by to měl být. Podle mě by to měl být tenhle ten. Tak. Tady mám tohle, takže to tady takhle zkompletuju. Možná, že ho nebudu potřebovat ten vršek, takže jenom využiju jenom tohleto. Takže já ho teda zkusím dotáhnout. Nějak se mu nechce, ale drží to tam, takže to je dobře. Takže evidentně jsme ho dotáhli, takže teď dám druhej. Bohužel ten není magnetický, jo? Takže musím to tam dát rukou, on má jedinou nevýhodu, já jsem si ho nestihl, já nemám čím bych ho zmagnetizoval, takže ten není od nich, takže ten není zmagnetizovaný. Tak. Naštěstí tady to sklo víceméně drží, takže nebudem to zbytečně nějak dotahovat. Poslední šroub. Že sklo nám tady výběr, tady nám dokonce sedlo, takže takhle to vypadá, když tady vlastně přimontujete to sklo, takhle to vypadá, jo. Já ho ještě takhle následně otočím, takže takhle vypadá to sklo, když ho tam namontuje, takhle vypadají ty dveře. Takže teď já zase si to otočím a vezmu ten samotný pán, takže takhle ho tady vložíme. A pant už tam je. A teď tady vlastně použiju tu desku, kterou už mi tady připravili. To je ta destička toho samotného. Tak je ten pant a drží nám ho tam. Takže už to tam máme. Přimontujeme to tam takovýmhle šroubkem. To je ten MD06.
A vložíme si ho semhle. Tak. Tak můžu použít na ten dlouhý šroubovák. A jenom to tam dotáhnu. Jenom co to bude, nemusíte moc. Jo, takže vidíte, teď jsme to tam přimontovali. Tak, takhle ty dveře vypadají. Takže ty dveře máme kompletní. Jo. Tak se ještě podívejte, takhle vypadají ty dveře. Tak jenom tady já jsem vám už sliboval, že budeme pojovnávat ty jednotlivé kolekce. Tak tady, abyste viděli, co máme do toho 14. čísla. Takže tady máme vlastně toho Shelbyho, tamhle je ta přední maska, sedačka, obě dvě přední kola, kapota, hodní část motoru, výfukové potrubí, které v budoucnu budeme tak v 18. 19. čísle používat. A vlastně tady máme oboje ty dveře, to jsou ty pravý. Ty už jsou teda kompletní a tady to jsou ty, co jsme dneska skládali. A tady máme vlastně toho Ironmana, což je vlastně ta helma, kompletní celá pravá ruka od vlastně zápěstí až k rameni, obloukový reaktor a levá bota. Tady, jak vidíte ty dveře, tak tady já jsem zapomněl sdělit, že tady v budoucnu přijde jako u těch pravých, vlastně v dalším čísle přijde vlastně to čalounění a tím bychom to vlastně měli dokončit. A pak bude ještě jedno číslo a tam budeme dělat vršek tady té sedačky, jak je tady ta levá, tak budeme dělat vršek pravý sedačky. Takže já si myslím, že tohle je pro ukázku asi tak všechno. Já jsem vám to totiž minule slíbil, tak tady vidíte kompletně to, co všechno bude z těch všech kolekcí. Takže to by bylo vlastně teď úplně všechno. Tak jste viděli další stavbu. Já jsem tam vám ukazoval, co se mi stalo s těma předešlýma dveřma, který jsem vlastně reklamoval, že tam byla tady a to jsme sestavili. Já jsem vám to ukazoval průběhu toho začátku. Akorát teda u té stavby se zase vyskytnul problém. Zase tam byly blbě přemetaný díly, jak bylo to zrcátko. Naštěstí teda se mi povedlo to utáhnout. Akorát teda, když jsem dával tu kliku, tak jsem potom zjistil, že ta klika nemá vlastně ten otvor na ten umístění šroubu, ale já jsem to naštěstí vyřešil, že jsem to vzal z těch původních, co jsem měl ten původní, vlastně ten 13. pak a vyměnil jsem je, jak jste viděli během té stavby. Takže to, aby bylo něco, takže naštěstí jsme ty dveře úspěšně dali dohromady a vlastně v příští čísle vlastně tam dáme to samotné čalounění a zkompletujeme. A budeme dělat vlastně další díl, vlastně další část bude vlastně, že budeme dělat vrchní díl té pravé opěrky. Já jsem celkově nadšený až tady na tyhle menší technické problémy, ale vidíte, hravě jsem je vyřešil. Takže nemusel jsem to zas reklamovat, takže jsem si pojadil, jo, a jo, takže snad další komplikace při dalším stavění už nebudou. Já se ovšem těším, až vlastně doděláme potom tu pravou sedačku, tak se přesuneme na ten podvozek, kde už konečně využijeme tu část toho 6. čísla, což je to výfukový potrubí a začneme to v tom 18. 19. čísle tam montovat. Takže na to se těším. Takže to bude. A já se s váma rozloučím, aby to nebylo moc dlouhý, takže čus u další stavby.